Tohle je tvoje! Můj vám, můj příběh! Dnes Karlových Varů! Nesí na ní nohy, takže ještě můžeme mám nohy! Jsem! A přišel jsem mě spravit prač! Mám knírov! A jsem z východního Němec! Ich bin Deutsch! Ostdeutsch! A já bych... Žádný lebach. Zavolej. Zavolej. Zavolej na... Za chvíli skončíme, ještě vydržte pár minut. Ještě je to zahraj! Dobře, přijde u nás vyhodit, víme o tom. Dobrý. What the fuck you, Mormonu, nedechovat toho, kdo to mám, jeboj! Urobucká žena! Materiál. Hezké.